Bylo to koncem října, když jsem se ztratil v horách. Nešlo o turistickou trasu, jen starou polní cestu, kterou mi doporučil místní v jedné vesnici. Prý je to zkratka. Ale nechoď tam po setmění, varoval mě. A hlavně, nevracej se po stejné cestě. V duchu jsem se zasmál. Straší turisty, typický vesničan. Byl jsem unavený, ale šel dál. Počasí se zhoršovalo, mlha se plazila mezi stromy. A pak jsem to uviděl. Vesnici, která nebyla na žádné mapě. Dřevěné domky, žádné moderní světlo, jen olejové lampy v oknech. Vypadalo to, jako by se tu zastavil čas. Zvědavost mě přemohla. Prošel jsem se mezi domy, ale bylo ticho. Až na jednoho starce, co seděl u kapličky a vyřezával cosi z kosti. Zabloudil jsi, řekl. Teď si tě všimnou. Kdo? Zeptal jsem se. Neodpověděl. Jen si dál řezal a tiše se usmíval. Rozhodl jsem se vrátit. Cestou zpátky mi ale něco nesedělo. Ta samá cesta, ale domy byly jinak. Stromy jinak pokřivené. A za mnou jsem slyšel kroky. Nelidské. Jakoby se šourali. Nebo klouzali. Zrychlil jsem. Začal jsem utíkat. A pak jsem uviděl sebe, jak stojím na cestě přede mnou. Moje tvář, ale jiný výraz. Prázdný pohled. Beze slov se otočil zády a šel opačným směrem. Když jsem ho následoval očima, nebylo po něm ani stopy, jen malý nápis vyrytý do stromu. Ten, kdo se vrací po stejné cestě, už nevrací sebe. Teď žiju v té vesnici. Nikdo mě tu nezná. Ale cizinci někdy přijdou. Stejně jako já tehdy. A já sedím u kapličky a vyřezávám z kostí. A varuju je, ale nikdo mě neposlouchá.